Hi everyone, my name is Teresa and welcome to my channel. In today's video, we're gonna have a special episode about traditional Czech preparations for Christmas and New Year. You can check the video that I made last year specifically about Christmas. Before we start, I'm happy to announce that I have a Christmas gift for you. You can now buy my simplified Czech cases course with a 25% discount. You can find the link down below. Also, just a final heads up, I've been sick with COVID since last week, so that's the reason why I haven't been posting on a regular basis. So I just need to get some time to get back on track, so hopefully it's gonna be soon. Let's begin. Lidé se začínají připravovat na Vánoce od poloviny listopadu. V té době obchody už začínají prodávat vánoční dekorace a začínají vánoční akce a slevy. První tradice. Rodiče kupují svým dětem adventní kalendář. To je speciální kalendář na prosinec, kde je jedna čokoláda pro každý den. Děti otevírají okénko, malé okno, od 1. prosince a počítají dny, které zbývají do Vánoc. Některé děti to nevydrží a sní všechnu čokoládu za jeden den. Druhá tradice. Lidé kupují nebo vyrábějí adventní věnec. Adventní věnec má 4 svíčky, které reprezentují 4 týdny adventu. První neděli lidé zapalují 1 svíčku a každou další neděli hoří 1 svíčka navíc. Mimochodem, první svíčka se jmenuje Naděje, druhá svíčka se jmenuje Mír, třetí se jmenuje Přátelství a čtvrtá Láska. Třetí tradice je Mikuláš. 5. prosince lidé slaví svátek Mikuláš. Mikuláš má 2 asistenty, čerta a anděla. Čert je zlý, ale anděl je naopak hodný. Společně všichni 3 navštěvují rodiny s malými dětmi. Oni 3 kontrolují, jak se děti chovaly po celý rok. Děti tradičně zpívají písničku nebo recitují básničku. Mikuláš se ptá dětí, jestli byly celý rok hodné. Jestli ano, tak Mikuláš a anděl mají pro děti malý dárek, například čokoládu, ořechy nebo pomeranče. Jestli ne, tak čert dává dětem brambory nebo uhlí. Čertova mise je děti strašit a symbolicky trestat. Například čert má pytel a říká, že děti dá do pytle a odnese sebou do pekla. Cíl je motivovat děti, aby byly hodné. Ale je pravda, že je to může taky traumatizovat. 4. tradice. Lidé pečou vánoční cukroví. Cukroví jsou různé druhy a moje nejoblíbenější cukroví jsou vanilkové rohlíčky. Na Vánoce lidé pečou vánočku. Vánočka je vánoční dezert s rozinkami a mandlemi. 5. tradice. Po Vánocích se lidé připravují na Silvestra. Silvestr je poslední den v roce, 31. prosince. Lidé připravují chlebíčky a jednohubky, to je klasické party jídlo, a kupují alkohol.
Někteří lidé připravují jídlo z čočky. Proč? Protože když lidé jedí čočku na Nový rok, tak budou mít celý rok peníze. Většinou se lidé schází doma nebo na chatě, hrajou stolní hry, například Monopoly, dívají se na televizi nebo jdou tancovat do klubu. O půlnoci si lidé připíjí šampaňským a objímají se a přejí si vše nejlepší do nového roku. Lidé si taky můžou legálně koupit petardy a další pyrotechniku. Takže o půlnoci můžeš vidět všude ohňostroje. Nakonec 1. ledna česká města organizují oficiální ohňostroje. A 6. poslední tradice. Víš, co je PFko? Po Vánocích si lidé posílají speciální přání na Nový rok. PFko, neboli z francouzštiny pour féliciter. Je paradoxní, že tahle tradice neexistuje ve Francii. That's it for this Christmas video. I really hope that you enjoyed it. If you did, please share it with your friends who might be spending Christmas this year in the Czech Republic. Also, let me know in the comments, how do you prepare for Christmas in your country, or what are your Christmas traditions? As always, if you want to download the English translation to this video or just support my work, head over to the Patreon. The link is down below. Thanks for watching and veselé Vánoce a šťastný nový rok. Ahoj!